odpoledne, vítám vás tady po obědě. Ráda bych vás teďka krátce seznámila s mým koníčkem, kterým je fotbal. Než začnu hovořit, tak vás poprosím, dejte si tady strukturu prezentace. Fotbal je kolektivní míčová hra, dovolím si říct, že asi patří k jedné z nejoblíbenějších na světě. Je to hra, kterou proti sobě hrají dvě družstva o 11 hráčů. Z těchto hráčů z každého družstva 10 hraje v poli a jeden z nich je brankář. Cílem této hry je dosáhnout více gólů než soupeř. Dosáhnutí gólu vlastně znamená vstřelit branku. Tato hra se hraje nohama, případně i dalšíma částmi těla, výjimku tvoří ruce a paže. Paže tedy smí používat akorát brankář. Hra se hraje na obdélníkovém poli, to bych vám tady nakreslila. Ještě je obdélníkové. Prostředí čára. Tady vlastně v tomto místě hra začíná ve středu, potom se vykopává. Jsem zmínila dvě branky. Okolo branky je pokutové území, toto je vlastně oblast, kde brankář může chytat rukama. Hru řídí rozhodčí, jeden hlavní, který se pohybuje po hřišti, a dva jeho asistenti, kteří se pohybují na postranních čarách. Jeden vlastně v této části, takže vlastně hlavní rozhodčí bývá chodit po hřišti asi tímto způsobem, protože například špatné hry nebo události v této části upozorňuje pan trénink asistent. Ve všech fotbalových utkáních se používají oficiální pravidla. Tato pravidla vydává Mezinárodní komise IFAB, což je International Football Association Board. Jsou závazná pro všechna utkání. Dále v každé zemi příslušná fotbalová organizace si tím pak může přidat ještě dodatky týkající se té konkrétní země. U naší země to je Fotbalová asociace České republiky. Těchto pravidel je 17, krátce je zmíním. Je to hrací plocha, míč, počet hráčů, výstroj hráčů, rozhodčí, asistent rozhodčího, doba hry, zahájení hry, míč ve hře a ze hry, dosažení branky, offside, zakázaná hra a nesportovní chování, volné kopy, pokutový kop, hazování, kop brány a kop z rohu. Kdybyste měli někdo zájem, chcete se zeptat k nějakému tomu pravidlu? Ano. Terénu? Offside. Offside. Tak offside je postavení mimo hru, já to tady vysvětlím na obrázku. Si tady nakreslím ještě jednu bránu, tady je brankář a dejme tomu, že toto mužstvo útočí se na bránu. Ten hráč musí být v té pravé ruce a přihrává dopředu. Offsideová pozice vlastně bude ta, když toto je hráč bránícího mužstva, toto bude hráč útočícího mužstva. V okamžiku, kdy je blíž soupeřově bráně než bránící hráč a je na něj přihráván míč, tak je v offsideové pozici. V případě, že by se s míčem hrálo třeba tady, tento hráč bude dál od brány, tak tento hráč v offsideové pozici není, protože v ten okamžik nehraje. Děkuji. Tak, na závěr bych se ještě krátce zmínila o historii fotbalu. Hry podobné tomu dnešnímu se vyskytovaly ve starověku. Hrály se například ve starověké Číně, v Římě i v Řecku. Dnešním fotbalem v té podobě, jak se teďka podobně hraje, se setkáváme v 16. století v Anglii, kde začalo být od žáků škol vyžadováno, aby hráli. Tato hra se ještě trochu odlišovala. V té době ještě se smělo hrát rukama i nohama. Vlastně později se tyto dva hlavní proudy hry rukama a nohama rozdělily, vznikl tak dnešní fotbal a rugby. První fotbalová asociace vznikla v Anglii v roce 1863 a ta také dala vzniknout prvním pravidlům, to jsou již ta, která neumožňují hru rukami. Ještě úplně na úplný závěr, dle průzkumu fotbalové asociace FIFA z roku 2001 hraje na světě fotbal asi přes 240 milionů lidí v asi 200 zemích. Děkuji vám za pozornost.
dávám prostor případným dalším dotazům. Jak dlouho hraješ fotbal? Hraju příležitostně od dětství, spíš sleduju. A? Já myslím, že jsi nějaký mužství. Ne. Ženství.